Projekt Informatika v telemedicíně katedry kybernetiky a biomedicínského inženýrství Fakulty elektrotechniky a informatiky Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava v polovině května pokračoval seminářem Aplikace medicínské informatiky v nemocničním prostředí. To seminář, který vznikl díky spolupráci s odborníků z praxe, odráží aktuální potřebu vlastně informací o nemocniční síti, kdy ti naši absolventi, potažmo biomedičtí technici a inženýři, se velmi často setkávají vlastně s problematikou připojení přístroje do vlastně informační sítě a jak si se s ním neumí poprat a potřebují tyhle informace k tomu, aby to mohli udělat. Odborníci posluchačům ostravského biomedicínského inženýrství představili konkrétní problémy z nemocniční praxe. Určitě každý, kdo se zajímá o biomedicínské inženýrství, tak ví, že už je to v dnešní době propojené ty informační technologie a v té praxi, která je v každé nemocnici, tak bývá dost zásadních problémů v okamžiku, kdy se připojují zdravotnické přístroje různě na síť, na PAX mezi sebou a vlastně potom kříží se kompetence, jak správců počítačové sítě a biomedicínských inženýrů, takže očekávám od toho vlastně jak získání nějaký nové zkušenosti, tak i trošku vyjasnění si těch kompetencí v tomhle směru. Jednotlivé přednášky 50 studentů přiblížily například požadavky na dodavatele zdravotnických přístrojů z pohledu nemocniční sítě nebo praktické ukázky využití těchto počítačových sítí. Problematika počítačových sítí a biomedicínského inženýrství je v poslední době docela opomíjená oblast, přestože biomedicínští inženýři se s touto problematikou setkávají prakticky denně a vytvářejí jakýsi přechodový mostek mezi IT inženýry a zástupci servisních organizací, potažmo dodavatelů přístrojů zdravotnické techniky, a ten biomedicínský inženýr by měl mít minimálně nějaké základní informace a dalo by se říct nějaké si schopnosti toho IT inženýra, aby dokázal zprostředkovat tu komunikaci mezi servisní firmou, zástupcem dodavatele a nemocnici, tak aby instalace přístroje proběhla bez problémů a podle požadavků a bezpečnostní politiky v nemocnice. Projekt Informatika v telemedicíně katedry kybernetiky a biomedicínského inženýrství Fakulty elektrotechniky a informatiky Ostravské technické univerzity je spolufinancován Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky.